Čus se naši videjka a dneska další videjko z Minecraftu a dneska tady máme další videjko z krásný naší mapy Harnessing Helium 4. Dneska budeme teda pokračovat zase dál tady s tím balónem. No, jak to říct, nevím ani jaký úspěch mělo to minulý videjko, protože jsem to minulý video ještě jakoby nevydal. V tuhle tu chvíli mám dneska, co je dneska? Dneska je středa a mám to v plánu vydat dneska, takže jo, ani nevím, jaký to mělo úspěch, ale tak. Já jsem si sám říkal, že bych si to chtěl sám ještě natočit další díl, aspoň minimálně z toho, takže jo, jdeme na to, jdeme teda zase skákat s balónem. Jinak pokud se divíte, pokud nevíte, kde mu dáťko sem, tady v podstatě tadyhle ta cesta, tak to byla ta cesta, jak jsme tam minule skončili tam na konci, já jsem si s tím dal trošičku práci, abych se dostal teda až sem, díky bohu za to. No a jo, teďko tady jaká jsem se zastavil před tímhletím, zůstal jsem tady, že takový trošičku menší checkpointíček, že jo, co si budem, ale mám jim 9 helia, protože tady byl takový menší jakože checkpoint, tam byl plate, takže jsem získal nějaký helium, ale tady tohle tomu tady předemujem tady taky trošičku jakože challengeček, že Bobův quest requires one USA to complete. Bob says there are 5 Zoid coins at the end of the trail. But I, the great blind Papyrus, can't see any. Jednoduše, než dojdeme tam nakonec, získáme 5 nějakých těch Zoid coinů. Nevím, k čemu ty Zoid coiny furt stále jsou, ale jo, já si myslím, že by to za to stálo. Já zároveň taky mám tadyhle ten meloun, protože jsem tamhle dolů došel, nebo skočil jsem tam, a získal jsem tady ten meloun, který v podstatě, když ho vyhodíme, tak máme takovouhle krásnou malinkatou aplikaci, kde můžeme tam něco i kupovat, že buy items from Jake. Můžeme si kupovat za ty coiny. What would you like to purchase get a few things? Oh, my si můžeme koupit refill. A nebo raketu. Oh, tak to jsem třeba jako reálně nevěděl, kolikže mám. Zoid coin balance, máme 5 coinů. Zaklívnem. Hej, tak to je super. Máme 5 coinů, my si dokonce můžeme tady koupit refill, aby jsme mohli pokračovat dál, když se nám nebude dařit. Nice. Tak to využijeme potom určitě. Takže lidi, pokud se vám bavili kolíbit, nezapomeňte hodit like, když byste chtěli další pokračování z té mapy. Tak určitě na 100%, když tam bude 800 lajků, podáme další pokračování z té mapy a jo, už jdeme teda pořádně do toho. Tady teďkom tady přesto to teda musím nějak vyskákat. Zatím je to v cajku, tak to už v cajku moc není. Ne, mě už teďko došlo. Ne, já tam nemám ten checkpoint. Ok, lidi, já nevím, jestli já to mám se vykašlat nebo ne, protože, no. Hej, ale boj si Zoid coiny hodě jak se vyň, protože pak si můžeme dát jo zadarmo ten Dajzlu, zase, no, ty, no, tak to fakt jako nedám. Ty Zoid coiny na ten refill se fakt hodí, no, jak svěň, ale. Co? To je ono. To je to, jak on tam říkal, že I don't see any. Možná, že. What the? Jsem teda zpátky. Takže když jsi mě obral o helium. Mám to tak. To je hajzl. Takže já to jdu asi dělat celý znovu. No víte, jak jdeme teda, asi mám tady po té cestičce, protože tam na toho Boba asi reálně asi kašlem. Trošku se mi nelíbí to, že máme momentálně už jenom 2 helia. Kde sakra jako mám brát to helium do hajzlu, mi řekněte lidi. Jak se mám sakra dostat tamhle nahoru? Fajn, hej, lidi, vidím to jednoduše. Kupujeme si refill, takže buy, refill. OK, thanks for your business. Máme další helium, protože sorry. Jsem bych to s jedním heliem fakt jako asi nedal. Ale konečně jsme v další zóně. A slippery slope. No, nevím jako jestli se mám jako radovat, že jsem jako v další zóně, protože slippery se moc jako nelíbí. Co je sakra tady? Jsme jako nahoře s. Jasně, my jsme tady. Aha. A můžete mi sakra říct, proč mi to tady ukazují, že jsme tady tudy jako mohli jít už předtím? Doufám, že jsem tady tudy nemohl jít. Jestli jo, tak mě jako asi omejou. No to je jedno. Hele, jdeme teďko sem, tady můžeme vyskákat. Ano, tady to vypadá tím v pohodě. Tady máme takovýhle ty sloupy. Jo, počkej. Takže já jsem neskočil, já jsem spadnu místo toho, jasně. Takže ještě jednou. S balónkem hezky, pojď. Tudy a tady už si dám asi. Jo, tady už musím dávat helium, lidi.
Pojď, dobrý. A já si teďko musím počkat, než mi teda odletí ten mráček, jo, protože tady tohoto fakt jako, tam fakt nevidím, dobrý. Ale máme teda asi, no asi, máme aspoň teda další helium, takže pohodka. By mě reálně zajímalo, co je tohoto za bloky, to teda reálně fakt jako nevím. A hlavně by mě zajímalo, kam teďko přesně máme jít, jako na to červený. Jenže problém je to, že když já se dotknu toho červeného, tak mi zmizí, že jo, zmizí to helium. Fíha. Fíha. Lidi, já teď nevím, jestli to mám vzít spodem nebo vrchem. Předpokládám, že asi vrchem, tyjo. Už úplně totálně nevidím, že vrchem. Ok, letíme nahoru. Že určitě po nás budou chtít, že jo, aby jsme všechno helium dali do řitě. Paráda. Tak teď se přesně má tady to nedal. Ale v cajku už jsme tady asi zpátky, sakra, nemusím zpátky, toto ne, takhle. Ještě vylez nahoru zpátky zase, děkuji. OK, tak a já to vidím jednoduše, lidi. Já momentálně to udělám tím stylem, že bychom teda letěli dolů. Takhle, že nebudeme lítat tam nahoru, tady hezky si zastavíme a pomalu a zase nahoru a dostaneme se krásně na tu zelený. Dobrý, jsme na tom zeleném skle. Teďko sem, tady už krásně můžeme přeskočit a jsme tady u toho baráku, paráda, tam je update. Já teď nevím, jestli se na to měl skočit nebo ne, jo, měl, dobrý, je to v pohodě. Legal advice, don't try to jump on crafting table. O co, že to se mnou propadne a já budu úplně totálně v řiti. Hej, kašlem. Kdybych já debil aspoň skočil, ale ono mi ta postava ani neskočila. No ale tak uvidíme, doufám, že teďko už mi vyskočí. Dobře, je to vyskočil. Aha. Tudy. Jasně, teďko asi musím teda na tu koblovou zeď. Vidím to tak, že asi na koblovou zeď, lidi. Pohoda, přeskoč si sem, vylez nahoru. Proč je tady sakra tohleto, to vypadá jako kdybych měl vlézt dovnitř, no a mě se tam nechce! No musím, musím, to je jediná možnost, co teďkom tam někam můžeme jít, no tak to je fakt super, no. Takže jdeme tudy. Pomalu, a je to tam! Checkpoint, konečně, checkpoint máme, ty kráso. Pozor, takže pozor, růžová mi dává speed. Pro mě novinka, ok, takže s růžovou máme speed, tak pojď. Nechci se dotknout tý černý, jo, já nevím jako co se stane, když se dotkneme tady toho černýho, jo. Takže, to fakt jako nevím. Co tady máme? Note from Sparkour. You already know you got put levels from high mind. Put levels from, počkej, the multiple release of this map is gonna be lit. What the fuck? To earn Zoid coin, get on these red blocks. Jak se tam sakra mám dostat, to teda jako reálně, jaký fakt jako nevím. Tady to nějak. Wow, super, jo, úžasný, takže jsme zase přišli o všechno, helium, takže já jdu dolů. Krása. Takže, asi jsem teda pochopil, co dělají ty černý bloky. Reálně, vám taky seberou všechno helium, jako přesně ty růžový, teda ty růžový, jako teď přesně ty červený. Ne, ne! Demont, fokus! Dobrý, jsme na další straně, co tady mám dělat? Zelená, ok, jo, ono se nám to takhle otevřelo, aha. Už to chápu, už jsme teďko tady a tady máme další checkpoint. Aha, jo, a teď se musím teda dostat na druhou stranu, co taky komu dá, jako chápu, ano, a znova to teda dát. Je to správně, já jsem si teďko říkal. A dáme return a jsme teďko na téhle druhé straně, chápu. Tak. Získali jsme Zoidcoiny, ale problémíček trošičku je v tom, že to jako nebyl ten puzzle, nebo to byl jako jenom puzzlík a já jsem reálně jsem neměl ani chodit. Ale nevadí. Oh, the overwhelming amount of calories in one point. Nevím, prostě tady máme ten, tady máme cake a můžeme si dát cake. OK, a tak můžeme pokračovat dál, jdeme na to lidi, tentokrát už si věřím a budu v cajku, takže musíme to takhle krásně obejít, ano. Až dáme dozadu, jo, OK, dobře, tak jdeme na to. V cajku. Teď až sem, mám ještě 8 helia mám.
Já nevím, jak daleko ještě budeme muset jít, jo, to je trošičku jako problém, jo, ale uvidíme. Tamhle až, to si děláš legraci, ne? Paráda, že jo, no, úžasný. Takže jdem to zkusit po druhé, takže nesmím využívat tolik toho helia. Nesmím ho využívat, tolik mám 20, ok. Dobrý, 18. 12. Ne. To už lidi nedáme. Už teď to vidím. Už teď to vidím. To je fakt super. Mám tyho 9, takhle možná by to teoreticky mohlo. Ne. Ale dostal jsem se aspoň k tomu zelenému, teda zelenému, k tomu hnědému jsem se aspoň teda teoreticky jako dostal, díky bohu za to. Možná když to vohčíme tím, že půjdeme takhle, ne, ne to nevohčíme. Už předtím jsem měl 21, takže to už bylo daleko lepší než teď komuta. Pojď, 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 20, no tak 20 máme, tak to zkus, prosím. Že to by se směl spadnout, ty demente. Jestli mi tohoto lidi reálně fakt nevíde, už mám 11, mám 11 helia jenom, jo, tak prosím. Sirena z helia, yes! Víte, to zajímavé, že z 9 to nedáte, ale z 11 ano. To je fakt jako docela dost zajímavý. Ale ok, jdeme dál, ok. Máme tady checkpoint, kámo. Paráda. Máme checkpoint, takže jo, můžeme rovnou pokračovat dál, to je fakt je to zvláštní, když pod sebou vidíte to, co se to, co jste už dávno prostě všechno udělali, je to fakt, ne, je to fakt zvláštní, hej, jako vidět prostě ten progres takhle v tom parkouru, ale aspoň pro mě je to teda hrozně zvláštní, víte co, prostě, že já jsem tohleto dal, jako vážně, prostě chápeme se, no, dobře, tady tyhle ty bloky teda, nějak musím teda přeskákat. Ne, do hajzlu už nemám helium. Tak to jsme pěkně v řetino, takže celý znova. Tohoto už se mi přestává lidi líbit, ale aspoň, jsem aspoň rád, že jsme aspoň na tom checkpointu, že máme aspoň checkpoint. Kdyby jsme ho neměli, tak by to bylo horší. Pojď, paráda. Paráda. Teďko sem můžeš přeskočit a sem. Super. Já si myslím, že se těch černých bloků nemám dotknout. Protože když se jich ne, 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 nic se mi nestane, já jsem si myslel, že se mi něco stane. Fuh. Ok, a teďko reálně přemýšlím nad tím, že asi sem a nevím vůbec co dál. Nahoře máme checkpoint, co je tady? Warning, you have been warned. Do not talk to Jake. Jake rovná se bad news. Počkej, to je Jake? Man, I hate losing. Hey, you are... Co? Get this game... Co? No, I'm new. Počkej, cože? Takže co se tady... To je nějaká hra s Jackem. What the... I'm ready to play. Okay. Nechápu, co se tady prostě dělo, lidi. Máme symboly, super. Ale... Asi to řešit nebudu. Protože jsme ztratili 5 zoidcoinů, což je fakt paráda. To jsem jako fakt chtěl, no. To jsem reálně fakt chtěl, no. To je fakt super, no. Dementní kráva. Ok, no ale pokračujeme dál, lidi. Tentokrát s ním už kecat nebudem. Já jsem s tím fakt jako kecat neměl, oni mě varovali. Jo. Varovali mě. Ale nejdůležitější je to, že tady máme novou zónu. Zóna číslo 5. Cold Surface. A... Jo, začíná to být fakt jako brutální, co si budem. Lidi, já to tady dneska ukončím. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like. My se uvidíme ještě příště u nějaký další zóny. U dalšího pokračování. Zajímavá hudba nám začíná hrát. A... Uvidíme se i příště. Tak se mějte zatím. Čus.